Dobrý den, já jsem George Stigler a teď se dozvíte něco o mém životě. Na konci 19. století se Josef a Elizabeth přestěhovali do Spojených států, kde se jim v roce 1911 narodil jediný syn, George Stigler, který prožil své dětství v Rentonu ve Washingtonu. V roce 1931 získal bakalářský titul na univerzitě ve Washingtonu. Rok poté v roce 1932 navštěvoval Severozápadní univerzitu, kde získal magisterský titul. Avšak nejdůležitější univerzitou, kterou navštěvoval, byla univerzita v Chicagu, kde získal v roce 1938 titul PhD. Osudová pro něj byla i proto, že zde potkal svou životní lásku Margaret, se kterou se oženil v roce 1936. Léta trávili na chalupě u jezera, z čehož se vykoupali celkem 3 děti, Štěpa, Davča a Pepík. Jeho největší inspirací ve světě ekonomie byli Frank Knight, který mu vedl diplomovou práci, Jacob Weiner a Henry Simon. V roce 1936 začal učit na univerzitě v Iově, následně působil na univerzitě v Minnesotě, na Kolumbijské, na Brownu a nakonec zakotvil na univerzitě v Chicagu. V roce 1982 získal Nobelovu cenu za ekonomii. A za co tu Nobelovku mám? V jedné oblasti za druhou budoval George Stigler mosty mezi teorií a fakty a řešil zdánlivé rozpory mezi nimi. Mezi jeho hlavní díla a příspěvky do ekonomie patří teorie cen, subsistenční náklady, teorie veřejné regulace, teorie informací nebo teorie tržních struktur. Stiglerova vytrvalost ve sběru a vyhodnocování empirických dat jej přivedla kromě samotného rozvinutí ekonomické statistiky k mnoha dalším objevům a k rozbití mnoha zavedených klišé. Příklady by rostl cen, regulační opatření nebo ekonomické zákonodárství. Největším přínosem pro veřejnou ekonomii byla teorie veřejných regulací, která změnila dosavadní názor, že veřejné regulace jsou vytvářeny státem ve prospěch spotřebitele. Představme si pana Trumpa jako zástupce státu a zeměkouli jako veřejné blaho na světě. Byť by státu mělo jít o veřejné blaho, zástupci firm se domlouvají se státem na maximalizaci svého užitku a na veřejné blaho nikdo nekouká. Dalším převratným tvrzením George Stiglera bylo, že informace jsou vzácné zboží, které nepadá z nebe. Pokud chceme být informováni, musíme tak obětovat určité náklady a proto nikdy nemůže dojít k dokonalé informovanosti. Platí pro ně tedy poptávková a nabídková křivka, tak jak je známe.